10, pravá 2, 3 přes horizont. Do levé dvojky. 50, pravá 2, za ní je 50, levá 2 až 3 přes horizont. Levá 2 až 3 přes horizont dlouhá. A bude 150, levá 1, 50 horizont do pravé dvojky. A bude pravá 3 nekat. Pravá 2, do levé 3 dlouhé. Levá 3 dlouhá, za ní je 150, brzdička pravá 2, 3. Brzdička pravá 2, 3 a levá 2 na most. Pravá 2, 3 nekat, za ní je 200, do levé dvojky. Na konci máš levou dvojku. 50 a levá 2. Bude 150 a levá 3. Za levou trojkou máš 50 a levá 2, 200. Levá 3. Bude levá 2, 200. Nahoře je pravá 2. Pravá 2, 150, horizont do pravé 1. 150 a zbrzdí tě až retarder zprava, dále ještě tady. Dvěstě padesát, levá dva. Levá dva a bude 150 a budeme objíždět ostrůvek. Brzda pravá 3. Zapadí. Do levé 6 zabalík, do pravé dvojky. Levá 2. Do pravé 2. Bude 50 a zase pravá 2. A 50. Brzda pravá 5 odboč. Dvěstě. Brzdička pravá 2, do levé 6 zabalík. Brzdička pravá 2, do levé 6, zabalík. 50, pravá 2. 100, brzda, brána, odbočíš do levé 5, nekat. 200. Bude pravá 2, nekat. Pravá 2, nekat, za ní máš 100, brzdička, pravá 2, 3, nekat, čap. Jump. A 100. Pravá 2, do levé 2 nekat. A bude pravá dvojka. Do pravé trojky. A 200. Brzdička levá 4. Brzdička levá 4. A bude 50, pravá 5, odboč brána. Levá 6 nekat. Do pravé 6 nekat. Bude levá 2. Za ní je 50, pravá 2, 3. Pravá 2, 3 a bude levá 4 až 6 nekat. Lámaná levá bude. Jo. Levá 4 až 6 nekat. 50 a pravá 6, odbočíš do brány. 50, levá 2 a brzda pravá 4 až 6, pozor. Až 6 to máš a pozor. A bude pravá dvojka. 50, levá 2, 3 dlouhá. Levá 2, 3 dlouhá a zbrzdí tě až retardér zlevá. A jedem 300. A bude retarder zprava. Brzda retarder zprava. 200. Pravá 1. Za ní máš 150 horizont, 50 levá 2 až 3 dlouhá nekat. 150, pravá 2 a bude 150, brzda pravá 3, 4, nekat na most.
Brzda pravá 3-4 nechat na most, do levé trojky a levé dvojky. Levá 3 a levá 2. A bude horizont do pravé dvojky. Za pravou dvojkou máš 200. Vzadu je horizont, pravá 1, 150, horizont full. Horizont full, za ním máš 200 a na konci je pravá 3. Pravá 3, do pravé 2 dlouhé. Dvěstě a nahoře je horizont full, 50, levá 1, 200 a bude levá 2, 3, 200, levá 2, 3, 200 a levá 2 přes horizont, levá 2 přes horizont a bude pravá 1, 150, horizont 50 a pravá dvojka. Bude pravá dvojka, za ním máš 200 a zase pravá dvojka. Za pravou dvojkou máš 100 a levá 3 pozor bude. Tady máš dvojku. A bude levá 3 pozor. 100 a pravá 2 přes horizont. Za pravou dvojkou máš zase pravá 2. Pravá 2 a do levé 2. A bude 50 brzdička a lámaná. Levá 2, 3, 4 pozor. 50 pravá 2 dlouhá. 150 levá 2, bude levá dvojka, za ním až 50, brzda levá 3, levá 2, brzda levá 3 a bude 50 levá dvojka, za levou dvojkou máš 150, brzda pravá 4 na most, to je ta dohoru. Brzda pravá 4 na most a bude levá trojka, levá 3 do pravé 4. Pravá 4 a bude levá 4. Levá 4, pravá 2 dlouhá, pravá 2 dlouhá a levá 3, 4, 50 cíl. Děkuju. Dobré to bylo.